Vítejte u dalšího pokračování série ze hry Hearts of Iron 4 za rakouskou herskou říši, již v roce 1964. Dnes budeme pokračovat přesně tam, kde jsme minule skončili, a my jsme minule skončili poté, co konečně vznikla dlouho slibovaná Perská říše. Náš spojenec ve frakci, původně Kurdistán, dnes tedy Perská říše. My jsme původně taky, že jo, Chorvatsko a už jsme rakouskou herská říše. No jo, no. Hold, řekněme, to je takový vývoj. Každopádně my tedy dnes budeme řešit nějaké věci, které máme v rozhodování, máme to tam totiž trošku víc, takže to musíme vyřešit, ale tu bude rychlovka a budeme se věnovat dobíjení dalších a dalších území pro dalšího našeho spojence, který může udělat taky větší říši. Tentokrát se jedná o naši loutku, protože my máme jako loutku Dánsko. Dánsko, pokud bude vlastnit některý území, může si je udělat jako domácí a může z toho taky vytvářet něco většího, nějakou větší říši. Můžeme si to ještě pamatovat ze série, kde jsme právě za Dánsko hráli. Výhodou u Dánska je, že k tomu ani nepotřebují, aby byli samostatní. Oni klidně můžou být loutkou, jenom potřebují ty území. A my jim ty území dnes, možná dnes už, vybojujeme. Uvidíme. Dobrá, tedy čas se může dát do pohybu. A naše jednotky také. Protože konečně s tím, co tady máme ohledně naší Perské říše, tak můžeme dorazit tu Libii, která nám tady zbytečně překáží v zádech už pěkně dlouho. Takže tu odstraníme, protože už přesně víme, že co vlastně ten Kurdistán potřeboval, byly to opravdu jenom tyhle ty území a ty už mají, takže i víme, co potom při přerozdělení si buď oni vezmou sami, nebo my jim to dáme, to už je jako na nich. Koukám, že třeba Krétu ani nepotřebovali, protože to není jejich domácí území, takže některé ty území se asi pak vezmeme vlastně zpátky, ale jde o to, že při přerozdělení oni teďka budou o ty svoje domácí území určitě mít zájem a my jim s tím klidně i pomůžeme. Počkat, tady to jsou naše území, to ještě není nepřítel, sakra. Jsem si říkal, že tam nějak končí ta pěkná žlutá barva. Musím říct, že se mi hrozně líbí právě ta barva té Perské říše, to jako je fakt povedený. No a my tady můžeme dorazit Libii s tím, že se zbytkem Libie ani nevím popravdě co udělat, jo. Možná jako vůbec nic třeba. Dokonce. Libie kapitulovala, skvělá zpráva pro nás, no a my uděláme naprosto jednoduchou věc. A to je to, že Perská říše dostane svoje domácí území, což teda je tohle. Tohle a tohle, to je všechno, jasně, to je všechno, to dostanou teda takhle, no a jelikož nikdo jiný nemá žádný body, tak vlastně můžeme Libii klidně takhle nechat jako neutrální stát a nijak nám to tady nebude překážet, takže zbytek Libie zůstane jako neutrální stát. Jo, nemáme žádný důvod tady s tím cokoliv vymýšlet. Nemůžeme jim změnit vládu? Loutka ne. Nemůžeme změnit vládu, to je trošku škoda a námořnictvo nemají, takže je necháme takhle. Takže vlastně akorát jsme získali území pro Perskou říši, zbytek Libie takhle zůstal a my se stahujeme zase pryč. Odsuď. Nepřátelé už teďka jejich námořní základy nemůžou využívat pro boj s náma a protože tady už žádný další námořní základny ani kolem Středozemního moře nemají, tak už nemůžou vlastně dělat vůbec nic tady proti nám námořně. My totiž aktuálně taky námořně, že bojujeme trošku jinde a to je tady kolem Británie, kde to teda je trošku jiný masakr a prostě ty tanky nemají zásoby. Jak to vlastně vypadá se spourama, ty jsme minule zjistili, že jsou jakoby tam docela blbě, že jo, pro nás, že ty spoury jsou brutální. A ono zdá se, že to tak nějak pokračuje. Vyrábíme to vybavení, které potřebujeme, to jsme asi koukám dohnali, protože máme 590 podpůrného vybavení, denně navíc jsme vlastně získali hromady vybavení z Británie, to by asi neměl být problém. Naše pořádkové jednotky jsou kavalérie stále, jo, tyhle cty. No jo, my nebudeme mít žádný obrněný vozidla, že bych použil obrněný vozidla a nic jiného nepomáhá. Jo, pomáhá něco, ještě proti spourám pomáhají super těžký tanky, asi jako aby prostě odstrašili nepřítele a to je všechno. A ty nemáme, takže to asi nic v tomhle případě. Koukáme se nám taky brutálně rychle boostuje vojenské personál, což je něco, co můžeme taky za chvilku začít řešit. Zatím ale jdeme vyřešit to, že rozhodování. To znamená, dáme si boostovat tvářovou podporu, protože asi máme extrémně nízko a čím vyšší dostaneme zpátky, tak tím rychleji budeme získat command power a čím víc command power, tím víc generálů. Lepší těžba surovin samozřejmě. A teď tu máme možnost rozpustit československé pevnosti, což nechceme. A máme tady možnost vytvořit nějakou super loutku, buď z Arménie, Azerbajdžánu nebo Gruzie. Vytvoříme si jednu loutku a to Arménii. Ostatní asi ne. A tady můžeme sformovat velbou jednotky, což chceme, to není co řešit. Tohle to nic, co se týká totiž výzkumu. A tady dole to už potom je tak jenom výzkum. Spojenci. Super loutku žádnou vytvořit nemůžeme jinou ještě teďka. A tam to už bylo jenom kradení továren, čímž bychom ty území, které se nám bouří, ještě víc poštovali proti nám, to nechceme samozřejmě. A nějaký námořní souboje, fajn, to tady bude teďka asi pokračovat pořád, tyhle ty námořní souboje, my na to máme palivo, takže jsme schopni držet s nepřítelem tempo, co se týče bojování.
A potřebuji si sem přesunout celou tu modrou armádu. Tady to je docela drsný, ale... Tady to je hodně drsný. Tak jo, modrá armáda přesun... do přístavu, pojďme. Tady nám zničili teďka tu jednu naši flotilu, kde byly ty torpedoborce. No problém je samozřejmě, že my jsme jako kapitulovali sice Brity, ale my nemůžeme při přerozdělení vzít jejich lodě, protože žádný přerozdělení není, že jo? To je jako trošku problém, no. Tam jako některé věci váznou, ale jako kamže převážně spíše vyhráváme. Spousty lodí jim tady ničíme, spousty konvojů jim ničíme, což je taky příjemný. Tady dokonce japonská letadlovka 1944, což je docela hustý. Takže to není žádný starý šunt. Jako sakra, takhle jo, ono je 1964, takže jasně 44 zní jako šunt, ale tam jde o to, že je to jako ten nejnovější design skoro, který je možný tady mít, jo, takže tak. No a potřebuji ještě ty transportní letadla samozřejmě, bez nich to úplně nebude ono, že jo. Čili tady Britové mají nějaký dobrý letiště tady. Tak a teďka jdeme dobíjet další námořní základny, který tady mají. Naprosto jasně se nabízí tenhle ten ostrov, zase kdybychom tam zeskočili, bylo by to docela brutální. Já tam nejdřív pošlu atomovku. Teď tam seskočíme. Teď si myslím, že to bude lepší. No jasně. Oni tam mají nějakých 9 jednotek, kterým tímhle zničíme mimochodem. Fajn! O jednu základnu nepřátelskou méně, jinak kolik mám vlastně nepřítel jednotek? Už zase až tisícovku! Buď naše tajné služby nefungují dobře, anebo nepřítel začíná být zase silnější. Pak to je tohle jedno území, kam se ani nedá dostat, to je určitě jako fascinující území. No já tam s jednou jednotkou seskočím. Ačkoliv ta jednotka tam tady zůstane zaseklá, že jo? Pokud tam teda nepostavíme pro ní letiště nebo přístav. Z letiště nemůžeme, přístav bychom museli. Proč neskáčeme? Nemáme nadvládu nebo co je? Ne, prostě neskáčeme, asi se jim tam nechce, já se jim ani vlastně nedivím, když se ho tam teď nedá dostat. Tak odsaď se teďka vraťte zpátky z tohle ostrova a půjdeme vyřešit Irsko, to přeci jenom bude trošku důležitější, že jo? Irsko mají aktuálně Britové pod sebou. Ale hnedka se námořní souboje, hnedka do nás prostě jdou, jak posouváme námořně, oni do nás hnedka zautočí, hnedka se tam objeví naše lodě a už se bojuje prostě, už je to souboj. Z toho. Ale ne, co tady zase máme v zádech, nám se zase rozlejzá Irán v zádech. No tak, co dělá Perská říše, neměli by být schopni si to už uhlídat? Zdá se, že asi ještě ne. Jinak vznikla nám Arménie, super, Great State of Arménie. Naše nová loutka. To je velice great toto. No, každopádně. My potřebujeme něco na řešení tady toho a já nevím, kde máme nějakou armádu, kterou bych mohl použít na to. Tady jsou parašutisti, ty na to budou dobrý, ale než tam dorazej. Ale jo, běžte tam. Všimněte si, jak ta Perzie už začíná mít víc a víc jednotek, který tady se snaží s tím něco dělat, ale bohužel ještě to jako nestačí, ale jo, snaží se už. Tady pošleme tyhle jednotky, které jsou tady blízko, aby pomohly rychle, aby to aspoň trošku zdrželi. Námořní souboje pokračují i nadále. A tady si teda dáme seskok. Odsuď? Na Belfast. Jak jednou chce kam do frakce, kdo to je? Sur Estyrik. To je Sonsko! No paráda, pojďte! Máme novýho spojence! A Estonsko znamená, že máme novýho spojence, přes který budeme moci vytvářet další super říši! A to je samozřejmě spojit celý Pobaltí, že jo? A z toho udělat jednu říši. Samozřejmě se teďka přejde do války a budou asi přejeti, jo, ale tak... Asi se teď ještě nezajímá, později to bude důležitější, až je osvobodíme zase, že jo? A máme nový spojence, jo, dobrovolně. Já bych byl ale rád, kdyby se kam konečně přidal nějaký z těch německých států. Ideálně právě Alsace-Lotrinsko a král Felix, jako jo. Ale bohužel, ten stále nechce. Jedna atomovka na Belfast nestačila. Jo, dobrý, stačila, stačila. V pohodě, no tak tyhle tanky teďka se přesunou sem. Vy zajistíte území okolo, ať jako, jo, nás tady hnedka nezničej. Nějakým masivním útokem. Tyhle tanky už tady pak vytvoří frontu. Jo, tam toho je hodně! A co je tohle? Jak to, že nás útočili z Belfastu? Tady nahoře ty naše jednotky úplně zničily, nebo ty s nimi zeli kam? Dobře, hoďte atomovku na tu jejich hromadu jednotek, co tam mají. Tak, tanky už jsou tady. Už to jdou řešit! A já myslím, že rovnou útok, rovnou jako útok, no.
Ty přilbičky, jak tam padají, to jsou doufám jejich jednotky. Ale jo, měly by být, fajn. Tak ale útok, jedeme. No, výborně, už se rozjíždíme. Vlastně, moment. No jasně, tady má být náš spojenec, my ho právě osvobozujeme. Vždyť my máme ve frakci jak i Irsko. Já bych úplně zapomněl. No vítejte zpátky, mezi živými. Hurá. Hele, trefili jsme na vás nějakou tatuovku, ale žijete, to je důležitý, jo? I Irsko mimochodem může něco sformovat, mám takový dojem. A ty jo. No, co Irsko potřebuje na to, aby sformovali něco většího? Já vím, že můžou, ale... Řekl bych, že Wales? Tenhle spodek tady? A Bretaň asi? Ty jo. Zkusíme jim to dát. To znamená, dáme jim Bretaň. Dáme jim Wales a dáme jim tenhle kus. Uvidíme, co to udělá s nima. Aha. Ale já to dával jako nám, ne? Jako v svobodný Francii. Co to je? Proč se tam objevila najednou Francie, která s náma bojuje? Já to nedal Francii, to ani nejde dát nepříteli. Proč tam je? No to se mi snad jenom zdá tohleto. Já to nemám co poslat teďka. Tyhle tanky okamžitě do Dublinu. Honem, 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 jeďte. Musíte jít vyřešit Francii. Jediný mi napadá, že jsem jim to dal, protože v tu chvíli prostě zbouřilo, jak jsem jim to dal. Ale aspoň se to zbouřilo jim a ne nám. Což určitě je pozitivní. Ne, že by to mělo jakýkoliv vliv na cokoliv. No, držte si ty území hlavně. Ty škoda, že já úplně přesně nevím, jaký území oni potřebují, aby mohli něco sformovat, protože vím, že oni můžou něco sformovat, taky je to šílený úplně. Tak, zatím tady ty panoštěstí půjdu na další seskoky. Tanky, pohněte, prosím. Jinak můžeme najmout nového agenta, asi tím, že jsme do frakce vzali Estonsko a že máme víc států. To jo, jasně, hromady agentů, co kam přeběhli máme, takže budeme třeba tohle, toho britského, což je docela hustý. Tak, tu Francii bych poprosil okamžitě zničit, jako jo, co tady objevila. Jako for je to dobré, ale jako nemá tu co dělat, už teďka. Ty americké jednotky, jak tady jsou, taky už? Dobře, dostali přejeto. Tak a teďka, kolik je tady spoura Británie? No jasně, jim se to zbouřilo, jak jsem jim to dal, já jim to dám znova. Nemůže to znova zbouřit, ne? No, podle mě si ho můžou reálně něco vytvořit, jo, možná ještě jestli si Skotsko nepotřebujou. Ty jo, ale no, to by bylo docela hustý. To do příštího dílu zjistím, co, jak to tady přesně je, protože oni určitě můžou taky něco vytvořit šílenýho úplně. No a tím to necháme takhle, protože stačí už tak, že se jim to bude bouřit. Jak jsme na tom v tom Iránu? Naštěstí už jsou na místě, takže útok. Vytlačte je tady znova do moře. Tak a my se jdeme postarat o další jejich námořní základy, ze kterých oni teďka tady vlastně výjíždí proti nám. To znamená tenhle ostrov. A to znamená, že já tady potřebuju znova atomovku, protože to je další výsledek. Co počítá takhle, jo. Dobře. Takže atomovka. A teď náš seskok následuje. Pojďme na to. Aha, tam ani neměli asi jednotky, no. Nevadí. Pro jistotu jsme ho tam, že ho zničili. Kdyby náhodou tam byly jednotky, tak už by bylo pozdě. Ty naše admirálové stále bojují, no jako... To, co jsme to potkali, jak jsme dobili ten přístav, tak tady vyjeli jejich lodě, to jaký masakr to tady je. Ale běžte vždycky do boje, prostě bojujte vždycky, mně se zdá, že jako my si vedeme v těch bojích výrazně lépe než oni. Tak, do každého souboje běžte. Vy taky, agresivně! Tak, to máme tady tenhle ostrůvek. Kde tu mají oni další základny? Další základy mají tady nahoře, tyhle ty dva ostrovy. Což teda koukám, že je území pro naše Dánsko. No, jinak já se pokusím znovu našemu Dánsku vrátit jejich území, které by měli mít, ale nevím, za jak dlouho přijde vyloďovačka, jo, která jim to zase sebere. To znamená takhle. Kéž by tady dokázali si pustit biovlaječku. Třeba to oni dokážou, uvidíme. Zatím se tam pustuje akorát spoura. Je to vlastně vypadá s náma a hlídáním spour. No, no, no.
Nejde to nahoru, což je pozitivní, takže bych řekl, že asi půjde nahoru pomalu bílá vaječka, což jako pro nás je velmi, velmi dobře. Přemýšlím, jestli tady Irska ještě něco opravdu potřebuje z těch území, možná jo, tyjo, ale... Zase dávat jim to, oni jako teda dávají si, že bojují proti spourám, jo? Takže by to možná, oni to drží dobře ty spoury. Aspoň teda v té Anglii, ne tady, ve Francii, tam to nedrží vůbec. A ta Francie je nějaká jako agresivní, jo? Tam ty spoury se boostujou strašně rychle. Další souboje námořní, jasně, v tom pokračujeme klidně. A potřebujeme teďka teda seskakovat na ty ostrovy nahoře, což bude možná problém kvůli doletu, že jo? Aha, tak nebude, my doletíme zdá se na obě místa. Když se posuneme na tohle letiště, který bez problémů pobere naše letadla, tak to bude úplně v pohodě, to znamená, paroštěstí se můžou přesunout tam. Tak, jeďte. Jo, další námořní souboje, jasně, to bude pokračovat teďka furt, jo, ty námořní souboje teďka dlouho budou trvat, buď než jakoby my jim zničíme lodě, nebo oni zničí lodě nám, nebo my jim tady sebereme ještě víc těch přístavů, co tady mají. Jak to třeba vypadá s Amerikou s loděma? To mě docela zajímá. 117 lodí Amerika jenom, no, tak to je dobrý, to je hodně dobrý pro nás. A Britové, jak jsou na tom Britové s loděma? 183 až 211, jako, teďka vy vidíte, že se oni prostě zase zaměřili spíše na zbraní těch klasických jednotek, no jakoby. Začínají dohánět to, co jim tam chybělo. Začínají mít zase hodně jednotek, ale ztrácejí území, takže... Těžko říct, jak moc je to pro ně výhodný, celý tohleto, spíše je to pro ně nevýhodný. Tak, teď je otázkou, mají nějaké jednotky tam na těch ostrohy nahoře, abych tam neposlal se na tom vku zbytečně, sakra. No, já ji tam radši pošlu. Ať máme jistotu, protože mi přijde, že tohle je tak důležitá námořní základna, že tam nějaké jednotky budou. Tak, výsadek sem. Nebylo tam nic, sakra! V tom případě ještě druhý výsadek na ty druhé ostrůvky. Sem. Dožáhneme tam, měli bychom, že jo? No tam taky nic není, ale to jsme dobili pro Dánsko, což je super. Tak jo, tím máme další dvě jejich námořní základy vyřešený. Otázkou je, jak dlouho je udržíme, protože samozřejmě, že jo, nemáme asi, jakoby, nebo takhle, určitě nemáme nastavené jednotky, které by hlídaly ty přístavy. My tam máme, jak to máme nastavený, jak? To máme nastavený takhle. Ty ostrovky si tam přidáme a přidáme si tam vlastně i tyhle území. Ačkoliv tady mám, dojem, že to za chvilku už si bude hlídat Irsko samo, jo, z velké části. Já tady se to asi úplně nebojím. A protože máme asi dost vojenského personálu, tak bychom mohli natrénat i nějaký klasické jednotky, které budou právě hlídat tyhle ty jako území, no. Takhle 21 zatím dáme. A co uděláme, je, že konečně... Aha, my nemůžeme... Já jsem chtěl o jedno snížit to do nových zákony, když máme tolik vojenského personálu a my nemůžeme, sakra! Sakra, sakra, no tak nic, no, tak s tím nic neuděláme. Já jsem si říkal, že jako aspoň trošku asi nabustujeme výrobu, že jo, jakoby, když omezíme ty odvodové zákony. Tak, z toho letiště doletíme kam? Z toho letiště doletíme, no, na moc míst ne. Kam bychom se potřebovali dostat teďka? My bychom se potřebovali dostat sem na tenhle ten ostrůvek teďka, na Bornholm. To je další území mimochodem pro naše Dánsko, který Dánsko asi nemá. To znamená, paraštěstí, vy se všichni přesunete zatím sem k Berlínu. Kam si přesuneme i ty naše transportní letadla? Tam, že jediný dobrý letiště je právě u Berlínu. Ale něco nás tam ničí letecky, takže to tam půjdeme vyřešit. A tady si nasadíme nových 2000 letadel, když už teda ten vojenský personál nemůžeme stáhnout jako domů, tak ho využijeme a navrbujeme vlastně, nebo navrbujeme další piloty, který půjdou, že jo, do nových letadel, který budeme máme připravený. A ten ostrov se asi jako počítá jako část toho Švédska, nebo co to je? Fakt, že jo. Takže to, že to tady budeme sekat jako na tou úrovni, nám úplně, ale úplně k ničemu. No a my to musíme rozdělit. No tak. Ještě 200 chci dát nahoru, takhle. Tisícovka a tisícovka, což si myslím, že je docela ideální. Je to i právě jinde, všude v pořádku. Zdá se, že ano. Ne, ty Albány, jak už z toho se bouří. Jo, ten Irán ještě řešíme. Aha, tady se ještě bojuje furt, jo. No, dobře. Dobře, dobře, co bych tam tak ještě mohl poslat? Tyhle ty tři jednotky možná. A tady ty, tyhle ty, co jsou tady rozházený po těch třech, tak to jsou myslím docela elitní jednotky všechno.
Ty by to mohli docela dobře zvládnout, no a navíc všechny ty jednotky mají generála, že jo? Všechny mají nějakého dobrýho generála navíc. Tak, jinak co pokud máme tady těch 45 jednotek, to půjde pod generála, co hlídá přístavy. A máme kamelry! Máme warbloudy! Asi je teda moc nevyužijeme, ale máme je. Tak, máme volný taky továrny, už se docela dlouho, takže dáme všude vylepšovat letiště. Všude, kdyby se nám to mohlo hodit. Což je na těch všech místech. Tak, jak to vypadá s námořníma soubojema? Výborně, stále si vedeme velmi dobře. A třeba to, že potopíme německou loď, tak jako Německo už nemá jak ty lodě znovu postavit, jo? Jasně, Amerika třeba ještě má jak stavit nový lodě, ale... Jo, Německo ne, když nemají své území. Estonsko má trošku potíže, no. Čem ještě na pomoc nejdem, bohužel. Tady máme elitní pěší armády, ale já bych je chtěl ale předělat na ty tankové armády už. Protože mě přijdou lepší. No, jako uděláme to, no, uděláme to. Doufám, že se stihnou ty jednotky doplnit, než nás nepřítel nějak jako napadne. Tože teďka, když tady budeme točit těma tankovýma jednotkama, tak ten útok bude vypadat úplně jinak. Tak, ty parašutisti, jak to máme poházený. Dobře, tady to potřebujeme teďka vyřešit. Jak tady jsou tady zase na tom špatně zásoby. To není možný. Tam dobyly všechny zásobovací skleště, co tady jsou? Určitě ne, postavili jsme jich dost, to jsem si jistý. Další, co by se docela dost výrazně hodilo, je, kdyby se předělali armády pod tímhletím generálem na ty tankový. Protože je ta chvíle, myslím si, že ideální na to, abychom prostě přešli opravdu na ty tankové jednotky. Můžeme to udělat, závodní jednotka. Ne, na to už nám chybí moderní tanky, to už je moc, to už je extrém. Dobře, tak to zatím dělat nebudeme, jenom třeba u nějakých to uděláme, jo jo, u nějakých to uděláme. Ty tankové jednotky jsou rozhodně lepší než ty naše základní a navíc jsou extra rychlí, jo. A když máme palivo, tak si to můžeme dovolit. Tak ale, co to tady je, tyjo? Proč vlastně nikdo nemá zásoby? No tak. Naši elitní parašutisti se o to postarají, doufám. No jasně! Naši nejlepší se nám zachránili, že už několikrát krk. Dobře, nezvládli to. Ty zásoby tu chybějí, jo? Tady je skladiště, jenom je přetížený už. No, oni všechny ostatní skladiště drží totiž, že jo? Který tady byli. Potřebujeme ten Bandar E a Bas, a bude to vyřešený tady asi, jako jo, ale... Ten potřebujeme nějak dobít. Dobře, zautočíme s mečíkem těma elitníma. A projdem tam. Jdem. Jdeme vpřed! Tak, jak to vypadá tady? Všude námořní souboje, to je samozřejmost. A tady si můžeme asi hodit se skok na ten ostrov Bornholm. Tam asi ale budou nějaké jednotky, takže nejdříve atomovka na rozehřátí. A teď se skok. Nebyli tam žádný, no to se není možný. Zbytečně si ničíme území našich spojenců a nás. A naštěstí ta nevýhoda za tu atomovku, ono to potom asi přejde, jo, a jim to chvilku trvá. Tak, jak jsme na tom tady? No, naše jednotky prorazily, ačkoliv asi ztráty byly trošku vyšší. A díky tomu už teď bude snad jednodušší ho tady dorazit, že jo. Zásoby už by teďka měly být výrazně lepší, takže už to je snad nějak zvládneme. Jak to vlastně pá se přátelským počtem jednotek? 1111 maximálně, no my to asi zredukujeme dolů, až zautočíme jako do toho Ruska, jo? A zvlášť jestli tyhle tankové jednotky projdou velice rychle, což si myslím, že projdou, tak to hodně zredukujeme, ten počet nepřátelských jednotek. Já mám teďka ty naše tankové tady. Ty bych chtěl nasunout sem ke Švédsku, protože jakmile vykopneme tu frontu tady a začneme pokračovat tady tudy, tak zároveň zautočíme i přes to Rusko. Vlastně možná nějaký útok přes Rusko si dáme už teď. Bych to tak jako viděl. Estonsko se překvapivě drží, takže jo, zkusme zaútočit, uvidíme, co to udělá. Aha. No tak to není úplně špatný, co? V tom případě útok i tady ze zdola. Novej. Jo, takže začínáme tyhle ty ofenzivy.
spouštět. Tady odsaď taky. Tanky půjdou. Jdeme se střelit Rusko. To taky znamená, že budeme muset vyřešit opravdu tu Skandinávii, ale. Na to tu už jsou ale tyhle tankové jednotky, které ale potřebují nějak se dostat do Švédska. Protože jinak ten průchod bude zase nemožný tady tudy. Takže to si pomůžeme paraštistama. A seskočíme si... No za ně, no. Nemáme tady leteckou nadvládu, to se vyřeší hned. To nebude takový problém. Tak, seskok. Výborně. Jo, ale vy s těma tankama počkejte chvilku. A nejdřív útočte jenom vy, jo. Vyžeňte je pryč odsaď a pak jdou ostatní jednotky. Pak tam vlítnou tanky a pořeší to tam. Už máme nevýhodu za ten seskok, když už útočíme normálně. Dobrý, už ta nevýhoda je pryč. Tak, atomovka. Tak si pomůžeme ještě takhle tedy. No, a teď už jedem. Tanky, no tak puste tam ty paraštisty vždycky nejdříve. No, jsme tam, hurá! Teď už to půjde lépe, to jsem si jistý. To je, proč jsem nemohl tu frontu jíst, dostávám tam zase nějaký neprochozí území a to jsem naklikl, tyjo. Tak útok! Jak to vypadá v Rusku? Oh, tady se to začalo spojovat už ty fronty. Tady spousta jich jednotek pojede do obklíčení a tahle armáda se nám tady uvolní na to právě, aby to tady dorazili. Aha, tak oni šli nahoru, tak ne. Tak ne, ale... Nek Alžírsko vyhlásilo válku svobodné Francii, to je jako fakt? No tak to vítejte na palubě! Alžírsko je naše! Nový spojenec! Tak, tady teda už jedeme dopředu. Což způsobilo nepřátelům jako docela velký problémy, koukám. Tady taky, už jsme ve Finsku, no. Počet nepřátelských jednotek už zase dolů, takové jako 400 teďka kleslo. A jejich ztráty už jsou na 200 milionech. To jde no, jako to ujde. Myslím, že předělat jednotky na tankový bylo velmi rozumný v tomhle případě. Když už máme palivo a jsme schopni takovýhle velký ofenzivy. Ačkoliv při takovýhle velký ofenzivě nám to palivo viditelně ubývá zase, jo. Co naše Arménie, jak se má? Má nějaký bonusy, to je fajn. Je velmi příjemné. Bohužel tady stále nejsme schopni dorazit ten Irán. Ale Švédsko právě kapitulovalo, spousty zbraní jsme získali, což je fajn. Tady pak je ještě, jo, to je část Ameriky tam, to mají Američani. No dobře. Jo, tak úplně jsem nepočítal, asi takovýmhle postupem do Číny, ale dobře. To jsem úplně s tímhle nepočítal. Tady vznikl Pákistán! Neutrální! Aha, ale to není úplně dobře pro nás. A tam zůstaly nějaký jednotky. Ne, kdo může, jak se vyhněte tomu, abyste zůstali v tom Pákistánu? Sekra. Proč tam vznikl Pákistán? Jako kvůli tomu, že... Museli se asi nějak rozdělit s Indií, no, jako jedině. Velké Finsko kapitulovalo, no tak teďka to jede hodně rychle ta ofenziva naše. Tyjo, kolik jednotek zase? A, jenom tři. Bych čekal možná víc, že tam budou mít. Rusko kapitulovalo, jako byly ty jednotky zase o trochu. 202 miliony ztráty na životech u nich. A teď jak to ubývá? Jak dorážíme prostě nějaký ty jednotky? Tím, že kapitulovalo Rusko, tak co tady vzniklo? Buriaty je tam je, neutrální, dobře. A tady, no tady by to jako chtělo podorážit, že tyhle ty věci tady zůstaly mezi náma. Dělejte s tím něco, tyjo. No. Ha. Tak to je docela slušný postup dneska, co? Tak, běžte dorazí ještě tady nahoře. Co se dá, dorazíme. Ještě některý území náhodně má Dánsko. Já bych Dánsku chtěl především jako dát Norsko celý, ale to potřebujeme to Norsko taky nejdřív dobít, že jo? Abych jim to mohl dát. Pokračujte, pokračujte. No a tady jakoby, jak to teďka uděláme, tyjo? Tady si můžeme vyřešit tu frontu, v některých zůstalo díky tomu Pákistánu 15 jednotek obklíčení čínských, což je fajn. Jen tady musí někdo, kdo bude schopen to jít dorazit, že jo? Znamená tyhle tankové jednotky, kdyby se o to šli postarat, by to bylo ideální. Tady bojujeme s těma zbytkama v tom Iránu zase. Ten Irán je prostě prokletý pro nás v této sérii.
Tam jsme už měli takových bitev. Tady zůstalo co? Nějaká čínská jednotka tady utíká, běžte ji dorazit. Naše super rychlý závodní tanky. Původně to vzniklo jenom jako legrace, prostě jsem chtěl dělat prostě super rychlou jednotku a nakonec to máme vlastně teďka hlavní bojové jednotky. Výborně. Tak, jak to vypadá tady v Norsku? Tady se to ještě taky musí dorazit všechno. Že rovnou útoky, jakmile budete moc. Je tahle armáda, jo, to jsou ty, co tady prostě jsou rozházeny všude možně. Tady zůstalo co, tyjo? No. Vůbec to tady teďka má na starosti, má tady vůbec někdo na starosti teďka? Ty fronty se tady rozložily úplně šíleným způsobem. Musíme udělat aspoň částečnou reorganizaci, a to co nejdřív. Jako tady... To je dobrý, jo, jak to... Ten Pákistán nám pomohl víc, než by se dalo očekávat mimochodem, jo. Tahle třeba armáda půjde pod tohle polního maršála, který bude mít na starosti hlavně tuhle frontu, ale tady je ten problém, že tady se válčí nějak s moc věcma najednou. Tady je to je jak teda, Buryatia je neutrální, dobře. My teď máme frontu tady pro tu armádu kde? Jo, to Mongolsko je taky nepřítel. Takže takhle rozestavit asi nějak. Norsko kapitulovalo, super. A prostě potom dál přes tu Čínu, no. Musíme tu Čínu dorazit, když už jsme takhle rozjetý. Nedá se nic dělat prostě, musíme vpřed. A my si zatím musíme dorazit tohle, co bylo v tom Iránu. Ještě stále to není vyřešený. Ale už těch území tady mají podstatně méně pod kontrolou oni. Zbývá jim vlastně jenom ten Shiraz. Pojďme, pojďme! To jsme nedobili ten Shiraz ještě? Oni už se tam stavují, tak běžte tam, honem. Tady se docela dost amerických jednotek bude zničeno. Což je fajn. To už je poslední území, no tak super, do nich. Paráda! Teď máme Irán znovu vyřešený a tahle fronta se vlastně zamkla tím, že tam vznikl ten Pákistán. Je tady jako zůstaly nějaké naše jednotky, ale ty se tam nemají jak dostat, pokud z Pákistán chce přijat a to nechce. Takže ty mají velkou smůlu tam vepředu. No, co nám tady všechno zůstalo, tyjo? Tady nám zůstala vlastně velká tanková armáda. Co s ní teďka? Kam ji poslat? Takhle. Půjdeme sestřelit to Lotyšsko. Lotyšsko má garanci od Bulharska a to druhý je... Saudi Arábia. No. Tak Bulharsko by nám úplně nevadilo, protože tím získáme území pro naše druhé Bulharsko, takže to uděláme. Saudskou Arábii potom taky nějak vyřešíme. Nebo si ji vyřeší Perská říše, že jo, při nejhorším. Takže tady ta armáda zatím jde na Lotyšsko, protože potřebujeme teďka vlastně dobít území pro Estonsko, potřebujeme pro ně dobít Lotyšsko a dát jim Litvu. A oni si tady budou moct udělat, že jo, svoji super říši. Jinak právě jsme kapitulovali Tanutovu, výborně, výborně, velký to úspěch pro nás. Tady by brzy se měla objevit ta naše čínská loutka, ne? Už mám pocit, jo, komisaré to v Čína chvílema už tady objevuje. Tak jak to dorážíme už prostě všechno. To tam, kde máme tanky, tam jsme opravdu neuvěřitelně postoupili vpřed. Musíme rychle dál, protože oni jinak tady přes Manžusko půjdou doprava a budou nám to tady zabírat. Co tady je? Tři Mongolska? To je hodně v pořádku. Čtyři vlastně, ještě je Buryatia. Čtyři Mongolska tady, super. To vyřešíme. Tady necháme teda prostě armádu pokračovat dál. To znamená, my si zatím vyřešíme to, že předáme Dánsku našemu území z Norska. A to celý Norsko, protože oni to určitě můžou integrovat. Rád, že na první pokus jsem dostala potroleno. Pokus číslo 2. Takhle, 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 výborně. Dobrý, měli by mít snad celý Norsko, bych řekl, že takhle to je celý.
Snad jo, budeme chybět jenom tamhle ten ostrůvek, Jan Mayen, na který nedošáhneme. Ale další, co bychom měli pak vyřešit, je Island určitě, ze kterého taky nám, že jo, budou projít nepřátelé. A tady ještě máme tyhle ty dva ostrůvky, no pozor! Parašutisti, máte nový úkol, kde pak vás mám? Tady odsuď, seskok sem. Zkusíme to bez atomovky, budeme doufat, že tam nemají žádný jednotky tentokrát. Jo, nemuseli by mít, že jo, na každým. No jasně, nemají, pohoda. Úplná pohodička, takže to máme vyřešený Gotland. A teď ještě potřebujeme na Alandy. Doletíme tam z Berlína? Doletíme, super. Na Alandy teda skočíme se čtyřma, ale myslím si, že asi ani tam nebudou nic mít. Jako vypadá to, že oni už nemají kapacitu na to, aby si hlídali takhle prostě i takovýhle ostrůvky, jo. Ačkoliv tohle jsou zrovna dost důležitý, ale i tak se mi zdá, no, oni už na to prostě nemají kapacitu. Jím docházejí jednotky a po našem útoku, no, 271 až 584, ztráty na životech 205 milionů. To znamená jako ve velkým, ty jejich jednotky šly dolů. Teď si moc přeju, aby Dánsko dokázalo udržet to Norsko, aby se jim to nezbouřilo. Samozřejmě líp se jim to bude všem udržet, jakmile dojde k přerozdělení, jo. Ale při přerozdělení jim potřebujeme dát trošku víc území. Jinak kapitulovali jsme Mongolsko, což je dobrá zpráva. Každý nepřítel, který ho sundáme, se počítá samozřejmě. Tady pak je nějaká neutrální Čína, dobře. Oni nám opravdu už vylejzali z toho Manžuska tady doprava, ale to snad v čase doběhneme, jo. Tam asi takové ztráty a škody oni nedokážou napáchat proti nám. Tak, Lotyšsko ještě napadnout nemůžeme, to znamená až v příštím díle. A příští díl celkově asi bude více o tom, že budeme vytvářet nový spojenecký říše. Já si zkontroluji, co všechno vlastně naši spojenci můžou vytvořit, protože máme spousty nových spojenců a uvidíme, jestli se nám podaří je k tomu nějak dokopat. Dneska to ode mě tedy bude všechno, já doufám, že se vám dnešní pokračování za rakouskou herskou říši líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentář, asi jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u dalšího pokračování naší série za rakouskou herskou říši. Do té doby se zatím mějte a zatím čau!